Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Žádá. Sběrám. Dáš Bůh. Sběrám. Žádáš. Sběrám. Dáš Bůh. Ano. Sběrám. To. Jsem připraven. Stavím. Žádáš. Štěpu dřevo. Co žádáš? Štěpu dřevo. Zdáš Bůh. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Alright, so how do you properly do an archer build? Co žádáš? You wanna have two ranges working? Now you need six on gold. Ano. Sbírám. Ano. Pravdu díš. Zdáš Bůh. Ano. Stavím. Sběrám. Ano. Sběrám. Co žádáš? Štěpu dřevo. Co žádáš? Jsem připravena. Lovím zvěř. Co žádáš? Sběrám. Jsem připraven. Sběrám. Zdař Bůh. Ano, vykonám to. Co žádáš? Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Zdař Bůh. Ano. Ano. Vykonám. Ano, budiš. Vykonám to. Lovím zvěř. Ano. Lovím zvěř. Jsem připravena. Vykonám to. Zbírám. Ano, vykonám. Budiš. Vykonám. Budiš. Zdař Bůh. Ano, budiš. Jsem připravena. Co žádáš? Vykonám to. Zdař Bůh. Ano, Šrav. Ano, vykonám to. Zdař Bůh, vykonám. Ano, budiš. I can nick Viper's build or FI if you want, Chippy. Ah. They want to like do interactive, saying what I need to do. Probably it's not learning the board like I did, because it was really bad. Jsem připravena. Co žádáš? Jsem připravena. Zdař Bůh. Budiš. Štěpu dřevo. Sbírám. Jsem like lovím zvěř. 10 wood, 3 on gold. Buy feudal. Štěpu dřevo. 4 on brevies, 3 on sheep. 10 on wood? Jesus. Jsem připraven. Lovím zvěř. Well, lost the fill, but got a scout. Lovím zvěř. Pravdu vykonám díš. To. Zdař Bůh, lovím ano, zvěř. Ano, lovím zvěř. Co žádáš? Budiš. Jsem připraven. Ano, pravdu ano, díš. Budiš. Co žádáš? Budiš. Stavím. Co žádáš? Vykonám ano, lovím to. Zvěř. Jsem připravena. Sbírám. Lovím zvěř. Jsem připraven. Sbírám. Ano. Stavím. Zdař Bůh, vykonám to. Štěpu dřevo.
žádáš? Ano. Ano. Pravdu díš. Sběrám. Zdař Bůh. Ano, co žádáš? Vykonám to. Stavím. Ano. Sběrám. Stavím. But Bam, do you need to have 10 on wood? Not yet at this point, I guess. According to his guide, by feudal. Jsem připravená. Co žádáš? Yeah, you switch on from food to. Ano. Lovím zvěř. Štěpu dřevo. Co žádáš? Lovím zvěř. Ano. Zdař Bůh. Vykonám to. Co žádáš? Sběrám. Zdař Bůh. Co žádáš? Sběrám. Jsem připravená. Vykonám. Zdař Bůh. Jsem připraven. Co žádáš? Stavím. Once you hit feudal, it's double bit axe, two archery rangers, blacksmith and fletching. Sběrám. Jsem připraven. Okay. Žádáš. Budíš. Jsem připraven. Pravdu díš. Stavím. Ano. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Ano. Wow, I stavím. Co žádáš? Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Ano. Co žádáš? Lovím zvěř. Jsem připraven. Stavím. What the fuck? I didn't even get this cause yet. What is he, Britons? Žádáš. Yeah, he's Britons. Stavím. Ano. Co žádáš? What about farms, guy? Stavím. Ano. Stavíš. Jsem připravena. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Stavím. So this, yeah, 15 farms. 15 on farms, 11 on wood, 8 on gold. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připravena. Co žádáš? Ano. Stavím. Ano, lovím zvěř. I have too little on everything at this point. Zdař Bůh. Vykonám to. Sběrám. Red is leveling up. But he's also making archer. Co žádáš? Vykonám to. Budiš. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Pravdu díš. Stavím. Štěpu dřevo. Jsem připravená. Ano. Vykonám to. Vaším službám. Co žádáš? Ano. Jsem připravena. Jsem připraven. Ano. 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 Rozumím. Zdař Bůh. Vykonám ano. To. Štěpu dřevo. Jsem budiš. Připravena. Štěpu dřevo. Ano. Pravdu díš. Stavím. Co přikazuje? A what? Vaším službám. Ano. Co přikazuje? Vaším službám. Rozumím. Jak žádáš. Ano. Rozumím. Bojujme. Co zbraně? Bojujme. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Ano. Hořu zemi. Ano, pane. Zbraně. Co přikazuješ? Žádá. Rozumím. Jsem připravena. Sběrám. Ano. Do útoku. Zdař Bůh. Jsem připravena. Hořu zemi. Vaši jak žádáš. Ano. Ano, pane. Vaším službám. Jak žádáš. Ano. Jsem připravena. Žádáš. Budiš. Štěpu dřevo.
Jsem připravena. Stavím. Zdaš Bůh. Rozumím. Co žádáš? Ano, ano, pane. Ano, stavím. Vaším službám. Zdaš novým zvěř. Co přikazuješ? Bojujme. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano. Vaším službám. Do zbraně. Rozumím. Co přikazuješ? Zdaš vykonám to. Zběrám. Vaším službám. Co žádáš? Stavím. Zdaš Bůh. Stavím. Ano, jak žádáš, rozumím. Jak žádáš, rozumím. Co žádáš? Ano, vykonám to. Štěpu dřevo. Ano, stavím. Zdaš Bůh, stavím. Co přikazuješ? Jak žádáš? Ano, do útoku. Rozumím, jak žádáš. Do zbraně. Co přikazuješ? Do útoku. Rozumím, jak žádáš. Bojujme! Ano, pane. Rozumím. Do útoku! Vaším rozumím. Bojujme! Do zbraně! Ano. Do útoku! Jak žádáš. Ano, pane. Bojujme! Jak žádáš. Jsem připraven. Ano. Stavím. Sbírám. Co žádáš? Pravdudíš. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Vaším službám. Rozumím. Ano. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Co žádáš? Stavím. Co přikazuješ? Bojujme. Do zbraně. Jak žádáš? Rozumím. Do útoku. Vaším službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Do zbraně. Do útoku. Nastrike target different wall? Ano. Vaším službám. Ano. Or the house, yeah. Jak žádáš? Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Jak žádáš? Rozumím. Ano, pane. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Vaším službám. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš? Ano, pane. Rozumím. Yellow is coming in with Scots. Astrax, my army is dead there, if you run away like that. Bojujme! Rozumím. Jak žádáš. Do útoku! Rozumím, pane. Alright, rip skirmishers. Ano, rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Jak žádáš. Zdaš Bůh, stavím. Jsem připraven to. Robím v dolu. Co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Do útoku! Ano, pane. Do zbraně. Vaším službám. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Jak žádáš. Ano. Jak ano, žádáš. Pane. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, pane. Ano. Do zbraně. Jak ano, žádáš. Pane. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Co žádáš? Ano. Pravdu díš. Stavím. Co přikazuješ? Ano. Do zbraně. Bojujme. Jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano. Bojujme. Rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Zdař Bůh. Ano. Stavím. Stavím. Pravdu díš. Ano. Ano, pane. Jsem připraven. Dobím v dolu. Co službám? Jak rozumím. Žádáš. Do útoku. Ano. Rozumím. Co přikazuješ? Žádáš. Vaším službám. Ano. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Jak žádáš. Bojujme. Do útoku. Ano, pane. Do zbraně. Jak žádáš. Bojujme. Do útoku. Bojujme. Vaším službám. Ano, ano, pane. Vaším službám. Ano. Štěpu dřevo. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Stavím.
Co přikazuješ? Žádáš. Ano? Ano. Ano. Budíš. Stavím. A lot of crossbows in the back of the base. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano. Ano, pane. Co přikazuješ? Žádáš. Rozumím. Vaším službám. Ano. Rozumím. Vaším službám. Jak žádáš. Ano. Rozumím. They're coming here now. Co přikazuješ? Žádáš. Ano. Rozumím. Vaším službám. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Vaším službám. Jsem připravena. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Robím v dolu. Ano. Ano, pane. Co přikazuješ? Jak žádáš. Yeah, there they are. Ano. Yep. Stavím. Thanks. Wow, that's stavím, well done. Stavím. Robím v dolu. Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Vaším službám. Rozumím. Přikazuješ. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano. Ano, pane. Vaším službám. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Jak žádáš. Do zbraně. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, pane. Bojujme. Ano. Rozumím. Co přikazuješ? Jsem připraven. Pravdu díš. Budíš. Stavím. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, robím v dolu. Ano. Even more at my side. Jesus. So. Stavím. Ano, jak žádáš. Vaším službám. Rozumím. I'd like to drop a castle, eh? Jak žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Žádáš. Probably defended if nobody else, Co přikazuješ? If there are castles. I'm not gonna send knights to you. Rozumím, jak žádáš. Ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Wait, you or them, sons? Yellow will send knights. Rozumím. Ano, some pikes on the red. Žádáš, co přikazuješ? Do zbraně! Zdař Bůh. Žádáš. Robím v dolu. Zdař Bůh. Stavím. Ano, službám. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Ano. Ano, pane. Jsem připraven. Stavím. Vaším službám. Do zbraně. Rozumím. Ano. Vaším službám. Ano. Co přikazuješ? Do zbraně. Vaším službám. Ano. Oh, no, that's disaster. Okay, this is my whole army and castle. Did not expect that many knights. Wow. All right then. Vykonám to. Stavím, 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 stavím. Ano, budíš. Stavím. Zdař Bůh. Robím v dolu. Ano, vykonám to. Pravdu díš. Budíš. Stavím. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano, pane. Co ty rozumím? Čiči? Cleaned up a lot of purples, archers then. I cannot deal with the, like, they all three are here now, like... Co žádáš? Jsem připravena. Ano, robím v dolu. Zdař Bůh. Robím v dolu. Yeah, no way. Yeah, after I lost my army, they have like 3 times as much army as we do.
Man, where did it go wrong? Me losing everything to yellow knights. And something on the other side also went wrong, it seems, like... But we did a lot of damage to red, right? He was out of it. Well, not quite out of it. Yeah, he had zero army, right? He had army. Oh. Yeah, I mean, I would have beaten his army. He had bad upgrades on that. But after yellow cleared my army, then not going to beat both the knights and that shit. Yeah, I had to send my knights to the other side. Also, that was definitely not optimal play for me. I was not always making archers. Might have needed another range as well, and probably also should have made siege. Yeah. And maybe more pikes. I did not have the map awareness to realize that yellow had like a dozen knights. I did warn you. Well, yeah, but he's going to come over with knights. It's different if it's like 3 knights or 20 knights, right? Yeah. Because that was raiding his base, so he had about 10 there. And by the way, if that amount of knights could come over, they could also have just gone into my base and killed stuff, so... Yeah, fair enough. I guess Jammer was up against their top player again, so... I didn't like die, it. But... No. built a lot of towers though, didn't you, mate? Yes. Yeah, that looks very Jammer based there. I fended him off for quite a while. Yeah, but the towers don't work that well unless you're set off him. Bit like AM Survival, that for you. It's, yeah. I don't know. It's, the towers worked for... Because I put them so close together, I could even take out ramps for now. So do you want me, I lost my TC. It was, I think, 98 or 99% on castle. Oh, no. That's painful. Yeah. Yeah, I think once Purple had seen that Jammer were bunkering up, he just changed all his attention and... Well, he divided his forces, indeed. But maybe if I was castle, I could at least get the crossbows. So it would, I could at least fight a bit more even against him. Yeah. Yeah, but if those knights clearly... hadn't come over, then Red would have been in a worse spot. Yeah, I guess. Could have kept my knights there, but then Jammer would have been really out of it. Yeah. Yeah, I doubt that I would have survived that then. So I thought it was a good opportunity.